Takže zdravím všechny příznivce fotografické techniky. Máme tady Fotobatoh Love Pro 180 AV a koukneme se, co se do něj všechno vejde. Nahoře kapsička na doklady. Já tam mám kompakt, Canon, jak jinak. Můžete si tam dát, vejde se tam v pohodě nabíječka. A je tam ještě dost místa pro různé jiné věci. Přední kapsa. To je kapsa na tablet nebo na notebook. A nejdůležitější je boční kapsa. Zrcadlovka Canon i s clonou. Fotoaparát Canon SX50 HS. No a tady dole objektiv Canon